akce. Teorie tygra, no tak jako kdybychom se o tom začali bavit, tak by to byla složitá debata, ale asi je to o tom, že z tygra se kastrací stává kocour. Tak a má posrandě. Když to dobře zaštupujete, tak nic nepozná. Myslíte? Tady tomu člověku, kterýho já hraju, hrozí tahle ta kastrace a chce se z té kastrace nějak dostat ven a hledá řešení. Trošku to světlo na to nastavíme. Takhle asi, no. Dobrý, takhle. Děkuji, tak tiše, prosím, jdeme i se zvíře. Tygříku, ty tuláku jeden. Tygříku? No teď on pořád honil ty kočky. Tak teď už nebude. Já jsem na kole nejezdil možná takových 55 let. Jako děcko jsem jezdil na kole. Takže to mě překvapilo. Ale říká se, že plavání a jízdu na kole člověk nezapomíná, ale tady se musel hodně hluboko hrabat v paměti na tom kole. Jura zastává takový ten chlapský touha po svobodě a uniknout z osidel ženských a tak. A já jsem říkal, že já jsem tady zástupce toho matriarchálního pohledu na svět v tomhle filmu, ale ačkoliv to ženy nerady přiznávají, tak každé to trochu je. Já tady volám nějaký idiot na Harley, možná jako v dosahu 20 km, ale nedá se pracovat. A pak je stíhačka, pak nepustí místní rozhlas. Ta země je to totálně zvukově znečištěna. A řekl, jako mu to neříkejte. Tak holky, sundejte to země. Ano. Kamera. No, napíš se. Nechci. Nechceš suchý tričko? Jsi spocenej. Zase tě chytnou záda. Eliška je dokonalá herečka, je to právě strašně příjemný, že se člověk potká na place s lidma, který tě provokují k hraní. Svým hraním tě provokují k hraní, protože chceš být ne, že lepší jak oni, ale vlastně ti to nutí být dobrý. To je právě strašně příjemné na tom hraní. Říkala jsem si, že na večer pozvu Martu s Danem. Už jsme dlouho nehráli. Nemám náladu hrát Scrabble. Fakt je, že některé ženy na Megus to až moc přebírají tu aktivitu, v řízení domácnosti, nebo co se bude dít, co se nebude dít v domácnosti. Až si trochu odpočíneš, tak vyrazím. Ať nezačneme pozdě. Ale já nechci hrát. Tak pojď, pojedeme. To je po tom, co jsme se pohádali. Prožníci pak máme takový gratis. Ne, to je potom leto. Potom leto. Jo, to je potom leto. On sedí, čte si prostě a v tom ona tady takhle jako projde. Vlastně on se za ní takhle jako dívá jenom a říká... Ty jsi naštvaná? Úplně chvíli takhle dojde sem, do kuchyně, tam chvilku škrabaštíš. Mě to nedá, zvedám se. Zvedáš se, jdeš až někam zřejmě sem, to uvidíme, jestli nakoupneš dáma, nebo ona už půjde zpátky. Je to podpantoflák, který postupně jako zjišťuje tu z nadhledu, že je to vlastně podpantoflák a tak se toho snaží zbavit a vydobít si nějakou svobodu ve vztahu. Vadí ti ten Děčín? Vůbec. Jenom je to podezřelý. Je tam tiskárna, se kterou pracujeme, tak je potřeba tam jednou za čas dojet, co je na tom podezřelýho. Že budeš tiskárnu pro jedny noviny, domlouvat dva dny. Jo, tak ty teď kromě našeho společného života budeš posuzovat i mu pracovní náplň? Společného života. Teď já jsem tady jediná, která se o nějaký společný program zajímá. Ty jsi možná ještě ani nevšiml po 13 letech, že jsi ženatej. A ona se samozřejmě nechce jako vzdát toho určitého manipulativního vlivu. A je jí pohodlnější, že to je do jistý míry nějaký objekt, se kterým se dá libovolně posouvat dobrými triky a strategiemi. Je to to. A je to. Zítra by si mohlo tu výstavu zrušit, jo? Panče je krásná, to všichni víme, tak na to jednou nebude mít diplom. Co říká ta osoba? Ne. Aspoň
aspoň ze slušnosti k babičce. Zabila dva králíky, tak by si je mohl smíst. My doma máme takový silnější ženský rod, kde se tak trošku s mužema tak jako, no, jako by jedná. Fakt? A jak to snášej? Ty chlapy? No. A celkem jsou spokojený. Víš, kolik je hodin, že doma? My se tady soužíme, toužíme a ty se někde touháš po noci. Jestli ty někoho nemáš... Pepa není takový jako dobyvatel. Pepa je takový jako klidný chlapí, v klidu, spíš na té druhé straně. Jirka ti bez ní vysvětlí fungování spermie. Spermie prostě musíte... Jo, jdeme na to. Pojďme, prosím, budeme točit, jo. Kluci, zavřem dopravu, prosím. Já to v záběru otevírám, nebo už to mám otevřený? Otevřený. Doktor prostě říkal, že jsou ty jeho spermie hrozně líní. My teda jako, že by se vůbec nehýbali. Jako, a nevím asi. To je 7% pohyblivost, no. Vom Pepa už jako malej byl líný. Já jsem jí dostal tu roli, protože jsem neobyčejně podobný Jiřímu Bartoškovi. Je to tak. Dva hezouni českého filmu. Pac! A myslí si to Jiří? On si to myslí, ale trošičku žárlí, takže trošičku dělá bofuky. Ahoj, tati. Ahoj. Holky moje, pojďte sem. Zvuk jde. 54,5 poprvé. Aj. Pojďte, pejsci. Kolo není. Budeme improvizovat. Doleva, doprava, kurva, asi doprava. Kromě těch rozpaků, kdy se to zasekne, kdo je Erik, tak jinak to potom tomu dodáme rytmus nějaký. Zrychlíme to prostě, tohle. A myslím si, Jiří, že tě to trošku jako, aha, že tě to trošku jako nasere. To je, když se brala kolo. Natočíme to i s dušem znovu ještě. Jo. Akce? Holky moje, ahoj. Ahoj. No jo, tak co budeme dělat? Nevím. Budeme improvizovat. Tati? Yeah. Na Pepa. Pumpuj. Rozjeď. Jede vlak, připravte se. Akce. Je to komediálně zpracovaný. Ad absurdum. Ta komedie, když narazí na to smutný, nebo ta komická chvíle, tak tam to právě křísne v tom humoru. Že je to tak strašně absurdní, že to pak začne být komický. Do prdele, to si snad umím zařídit sám, ne? To právě nevíme, Jeníčku. A beru si na nádraží auto. Stejně bys teď neměl řídit. Víš, kde mám klíče? Obávám se, že ti nepomůžu. V tomto stavu. To postala z obrzoven. No musíš později, protože my tady dohráváme, jak paní Eliška odchází do auta a ona hledá v kabelce a najdou mě za jeho hlavou vyšší boty. My jsme slyšeli už tu repliku. Počkej. Vydrž, tam nic neuteče. Tak je to takový, jako, ale já, jako, že už jste začala, tam jste byla rozjetá už, no ale na co ti to holtičko bude? Je to vlastně trošičku emočně vejš. Pokračuju. No a je tam ta energie, víc to je to konfliktnější. A akce. No, teď starý haraburdí, kolna, k čemu ti to bude, holčičko? Tak můžu si to vzít. Tak můžete! Jistně, ještě jednou. No, to je ono. Ještě kousek poleví. Táhni hád nahoru. Jonáši, takhle nechej. Takhle dobrý, Jonáši. Mluví na všechno. Ať nedělá pro boha make-up teď hlavně. Dobrý? Ano, super. Tam nemůže chodit náš člověk. Ještě to umí. Tohle je záběr, tam nemůže chodit naši lidé. Tamhle jsou stativy a tak.
Ne! Ty zůmujeme potom, no, tak neuděláme z toho tady. Teď jsme cvičili celé dopoledne s kravama, některé jsou jako chápavější, jiné ne, to jako s textem je problém s něma, oni prostě ty hůbují takhle prostě, ale jinak jsou hrozně šikovní. Takže teď potřebujeme souhru prostě tady pana Koháka se stádem kráv, no, tak oni se na něho těšili, ale mají slíbenýho Bartušku na závěr, takže doufám, že budou spolupracovat. Pepo, tady jde o princip, ty to nechápeš? Jestli není lepší, aby vlastně Kuba v tom širokým vypadnul. Zůstat jenom na něch dvou. Takže my jsme se střihli potom do Kuby vlastně se. Jako teď už to tam pokračovat. Takže dojde k těm vrátům. Dojde k tý vrátě a ty máš situaci najednou prostě Kuba, brána, krávy, kravín prostě. Takže ještě to rozšíří. Takže vlastně jakoby být dál ještě a ustavit situaci. Vidíš to? 30 let jenom sedíš a koukáš. Tobě ženský žádnou svobodu nesebrali. Ty si totiž v sobě nikdy žádnou neměl. Takže ti nebylo co vzít. Pojďte! Jedeme! Svoboda! Buď mám krávy, nebo herce, nebo déšť, nebo slunce, ale nikdy ne všechno dohromady. Tak teď se tady domlouvám, ty jsou jako strašně disciplinovaný. Ty tady čekají. Já jsem je poprosil, jestli by vyčkali, než přijede jako pohák nahoru z Bejzu. Když budete ukázněné, tak přijde i pan Bartoška. No, přijde sám osobně. Všechny, no všechny ho uvidíte. Ale má tu kresbu zastoupenou. Myslím, že ten tygr pozná, jako pozná dost brzo, ne? Že to je tenhle typ ženy, která z něj chce udělat hříbátko. Musíš samozřejmě za každé situace bojovat, pokud jsi ten pravý muž, že? Nesmíš si nechat tu svobodu vzít. Bojujte, chlapi. To imponuje, že jo? V určitým věku, že mají tygra. Ale pak najednou ten tygr začne popchcávat ty stromy v tom pralese někde jinde, než je jejich revír a to už jim vadí a no, chtějí dostat zpátky do toho svého hájemství a situace, která, nebo kterou my se snažíme popsat, tak je tohle to přesně. To všechno, o čem jsme tady mluvili, o té teorii svobody tygru, takže bych chtěla říct k tomu jenom jediné, že ženy to vlastně dělají z lásky k těm mužským. Myslí si, že to je z lásky asi. A to je asi hrozně důležitý, protože když to děláte z lásky, tak můžete možná tou láskou toho člověka až udusit.